Tak čus, kamarádi. Takže hele, některý z vás si asi pamatuju Stelu, když jsme s Michalem dělali video a snažil jsem se rozšířit vlastně ten problém, který měla třeba Stela. A potom, jestli si pamatujete, jak jsme shareovali na Instagramu, Stella o tom udělala video, že chtěla jít na Bali, protože mají takový ozdravný pobyt. Přesně tak. A nakonec teda v té sbírce se vybral dost peněz i na letenky, i na ten pobyt, na všechno, takže Stella mohla jít na Bali. Tady vlastně vrátila se z kdy? Před dvouma týdnama. Před dvouma týdnama se vrátila a změnila si na Instagramu jméno, takový ten Instagram handle, si změnila, předtím měla Nuclear Kid Stella. Nuclear Kid Stella, že jo? A teď tam má Happy Stella. Takže ten celý pobyt jí vlastně pomohl hrozně úplně. Když jsme ji viděli, tak jsem říkal úplně, ty, to vypadá úplně jinak, teď jsi úplně šťastná. A tak nám řekni, Stelo, jakoby jak se ta rakovina změnila od té doby, když jsme dělali na poslední video. Tak to poslední bylo, že jsem se cítila úplně strašně. V nemocnici mi řekli, že bych potřeba další léčbu a tak. Já jsem to odmítla, nemohla jsem umřít, odjela jsem umřít, tam mi bylo úplně dobře. No a našla jsem na internetu projekt Bravo Life, kteří pořádají ty, jakoby, projekt na Bali a pijou se tam 14 dní šťávy z ovoce a zeleniny, prostě yoga, meditace, všechno takový. A tak jsem říkala, že bych se tam hrozně chtěla dostat, protože vím, že i vlastně jste mi poslali tu Graviolu z Ameriky, která léčí rakovinu, a to jsem pila celý rok. A bylo to prostě lepší, nebylo to horší. A tak jsem se rozhodla natočit video, že říkám, síla internetu je veliká, že by se to povedlo, že bych se tam mohla dostat. No tak jsem se tam dostala a říkám, že nevím, kdy jsem se tak cítila naposled dobře, protože to je fakt úplně pecka, jsem plná energie, není mi blbě a je to prostě super, prostě jsem happy. Happy a ještě předtím, než jsem odjela na Bali, tak jsem byla v nemocnici, kdy jsem měla jít na operaci, ale na to jsem nešla. A prostě mám být jako vysledovaná a doufám, že to bude dobrý a budu zdravá. Happy a healthy budu. To je super, že víte, že prostě nikdy nestrácet naděje, prostě vždycky se dá s tím něco dělat a vlastně to, jak do toho jdeš, že jo, jak to, ten tvůj mindset, jak se je český, prostě to je to myšlení, že jo, nebo prostě s tím, jak Stella prostě s tím bojovala, nevzdávala to, tak dopadlo to prostě dobře, no, uvidíme, co se stane. A já bych teda vám všem chtěla poděkovat, že jste mi pomohli, nebo to jenom sdíleli a přispěli, protože fakt jsem to potřebovala jak sůl a cítím se tak dobře a je to prostě super. Tak jo, tak se mějte.